Přátelé, krásná princeznička nám tady začala lízat prostě kapsičku. Přidáváme vlastně dračičce srdíčkové i papáníčko. Ona do toho šla, samozřejmě natáčím, takže určitě neuvidíme nějakou velkou hitparádu. Navíc kočička je černá, je tam v zástinu té přepravečky, ze které má boudičku. Těkají očička, jsme si všimli, ona se pozvolna zbavuje, ale obrovské, obrovské rýmy. A přijímali jsme ji na kliniku jako placičku, ale v podstatě ta očička neměla jít původně vůbec k nám, ale nebylo kde jí dát. My jsme se setkali na klinice s moc hodnou tetou, která nám vypomáhá s odchyty a slovo dalo slovo a chtěli jsme se podělit vlastně o tu práci ohledně dračičky, ale bohužel dračice tam zůstala vlastně skoro týden a místo v útulku se nenašlo. U nás byla toho času viróza a my jsme ji přijímali vlastně až po tom týdnu, kdy byla stabilizovanější. Nakonec dostala u nás sondičku a uvidíme, co bude dál. Opravdu jí těkají očička, si všímám, docela dost, takže uvidíme, co všechno tam ještě vlastně se namane u kočinky, ale ona nám kaká, ona je dokrmována jít s novou sondou a moc bychom si přáli, aby to holčička zvládla, protože to je takový jakoby zvířátečko, který málem odešlo do nebe a není vůbec vyloučené, že se tak do budoucna stane, ale zlepšuje se i krevní zkouška, holčička se drží, kaká, vlastně dostává papáničko jít s novou sondou a uvidíme, kam nás zavane čas, kam nás posunou další dny, uvidíme, zatím nevíme, já vám ji zkusím přiblížit, to asi už vůbec nic neuvidíte. No a moc si přejem, aby byla v pořádku. Opravdu vidím, že ty očka ze strany na stranu, tak to ještě budeme řešit, protože ona byla úplně, když byla odchycená placatá, údajně tam v té lokalitě byla na tom velmi špatně a opravdu jsme ji přijímali s velmi špatnou krevní zkouškou hematologii. Ona se tam také potvrdila krevní bakterie a další bubáci tam vyběhly na povrch. Obávali jsme se panleukopenie, ta byla nakonec vyloučená. A uvidíme, jo, už olizuje místičku holčička, když se podíváte a trošku čichá do jo, už mláská, jo, už trošku čichá do té kapsičky, ale já chci říct, že ona ani nemohla jíst, ona ani nemohla cítit a s tou první zkouškou fakt nemohla jíst. No a pak se zkusíme připravit na to, to asi nedáme nijak, protože ona tady má zákryt, v tom je černá, to okolo, ta boudička je taky tmavá, tak já tam dám třeba víc pleny, aby tam měla takový kutlošek, aby jsme ji viděli poté jakoby lépe. Přátelé, i toto je obrovský úspěch, že jde do jídla a budeme věřit v dobré. A to, že když už si prošla takovou velkou cestou, že prostě přejeme jí, aby to zvládla. A je to taková specifická, krásná kočička. Mějte se krásně, nashledanou.